Bylo nás 10 a je nás 9. Nikdo to nepřežil. Kafka. Já jsem byl nastavit. Já jsem se šel podívat, kde je ten problém. Přednou někdo tady pálí gumy. Jo, tak pojď, pojď, já jsem pomalej. Vidíš, než vycházet jako komentáky, ne? Yeah.
Je ty vole. Jako metka, že? Aha.
kde je svůj boxíček. Nebo... Když vlastně oni jsou ty auta průhlední, že jo, mám dojem. No, tak se na to napijem. Zajímavý, že track grip 100%. Přitom jsem to měl. Ty vole, 3 minuty. A to bylo dostalo. Ale já to vlastně můžu skupnout. Mám, že to teda ne, přeskočí přes závod. Toxic. Tak se jich nechom odjupě. Toxic. Podívejte. Toxic je poslední, stává závaží. To se otáčí vždycky na další závod. Patrik do hlavy. Jak je pnul obil? No to věřím, Krono, si to věřím. Jinak bacha spojíka, jo. To nevedu. No ty krásy, to bude mazec. To je tak na hočku, že? To ne. To ne. 1.30 po... Jako to je tam, že? Jako komentář. Co je tvá, jinak nevím, co se přijde stavu, bude jít jeho uřařit. Kafka půjde na dopravně psychologické vyšetření řidičů. Tady je to v pohodě, v jiných hrách by to bylo horší. A je to venku. Mám ponožku mezi prstama. Světlo. Se domluvíme, že do té první zatáčky všichni přijedeme 50. A... všichni nadšeně kersujou na tom startu. No, přesně, já jsem to tam na těch trošku jsem toxika dohnal. Pak se tam 4 vedle sebe naskládáme, že do té zatáčky, ani kdybychom chtěli. Že?
vysokou prděl, jak já přes tebe nevyčinuju to. Kde už se tam může hojit. Pak tě musím sedět, on to už tady půjde. Kde nesvítěj. Startu, já vás nechám všichni předjet. Já pojedem pozadu. To je lepší, jestli. A tebe tam někdo Simu? Ne, on trošil mě balon. Já jsem předjel tebe a nebo tam byl. Prdy. No, tak jsem byl tam ty zatáčky a jsem tam byl asi. To je super, já nemám fadovnou šroub. Se chcou dát Joker Lab? Jo. Teď už se to pojede. Už v Portugalsku na jakým si okruhu se to pojede. Bude Joker Lab na trati. Budu ho muset, myslím, odjet třikrát na závod.
stejný, jak když hrajeme prostě Rally Cross. No, je to tam. Sice úplně mě nenapadá, jak to bude úplně bezpečný. No, však to právě zatím jenom na té jedné sportě zkoušet, jestli se to, jakoby, jestli to bude zajímavější. Jo, jestli to bude zajímavější, nebo ne. Že by to chtělo kers ještě na brzdy, no. A jak ho prostě nemáš, tak to prostě nejde.
Kafka, jak to tam tlačí ten kers, ty jo. Okay.
tady ve škarpě. Čekám na další do prdele, víš. A taky musíš zastávky? Ojo. No jo. Tak a teďka švihat, co to bude. Já jsem zpomalil, ty vole, mi to dalo druhou, ne? Kafku, počkej na mě. Nepočkej. Dělej, počkej. Sakra. Já jsem šlapl na plyn na trávě.
střep. Tady vysekané, jo, zase v čikaně pro mě. Takže nemá hajzo, ty jo, prdele! Ano, ano, na to jsem čekal, přesně, na to jsem čekal. Kde ten balonek, to škodný, to je.
to mám notifikovat.
prdele už, kurva. Víš, že tak ho mám plný, měl si vyměnili baterky, ej. Oni to dobíjejí, ne? Tam je nějaký ten, tam je ten fast loading nějaký. Tady v boxu. Ne, ale když jdeš do boxu, tak máš pak jako plný. Jo, jo. Okay, daj tam nějaký, vole. Tak se pojď, vole. Jak se jmenovaly ty baterky s tím králíkem, jak to byla ta reklama? Duracell, vole.
tady teď někdo prodal šikanony, to fakt není. Kdybych musel projet boxama, to by mě to nasralo méně než takový debilní tyto.
skončilo někdy.
vyzkoušet další opětku. Že mi chybí, takže mi zbývají 2 litry. To mě taky, jo. Ej, škoda. Ale přesně tam rval. Snaha byla. To jako, kdybys to podržel a měl si kers, tak si mě dal, protože já jsem do tyhle tý poslední rovinky. Já nemám vůbec. Neměl se ho, tak... Mám až 18 teďka, jak jsem zabrzdil. A mám teda odpálený zadní gumy. Ne, tlačit nebudu. Tam ještě na jeden na půl kola. Ale pěkný pojezd. Toxic for the way, jo? Pěkně, pěkně. Děkuju, Karpe, děkuju. Nic, já jdu vám. To už se můžeme odpojit? Jo, můžete. Žlutá čára, teď nemusím myslit žlutá čára. Tady na tom ukazateli, to je právě ten kers, kolik ještě máš v tom daném kole. Vy jste to nedali ani do cíle, jo? Do studi. Co, kdo? Že u vás nevidím vlaječku. To je do cíle. Já to nevidím vlaječku, akorát Bugattiho, Smokyho a cigarety. Nice, dobré to bylo. Jo. Příště ještě zkusit ty mody na tratě. Může být.
Tak děkuji za pojezd.